Kdyby si někdy chtěl dostat Nobelovku, za co by to bylo? No, jak jsem xkrát říkal, největší šanci mám za mír, tyjo, protože nevím, proč to řešíme. To by se nechtělo zkoumat kvantovou fyziku? A něco k tomu přidat navíc? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je vítěz Nobelovy ceny za chemii, což samozřejmě vyhrál Jan Dušek, doktor Jan Dušek za Alchemistr, protože to je to jediný, co dává perfektně smysl. Možná to není úplně pravda. Možná ale navrhneme to švédské komisi a uvidíme, co ano, řeknou. Zkusíme, ale pokud by to hodnotili naši zákazníci, tak by řekli... Jedině doktor Dušek. Jedině doktor Dušek si zaslouží tady Nobelovku, protože všechno funguje perfektně. Dokonce Vata ti tady přišla toho podpořit. Výborně, takže děkuji za to. Perfektní. Můžete si samozřejmě koupit a podpořit. Samozřejmě zhodnotit Duškovou práci i vy. Ano. No a dneska řešíme. Dneska, Martine, řešíme Nobelovy ceny. A protože řešíme Darwinovy, nemůžeme neřešit Nobelovy ceny, že jo? A v podstatě podobně jako u předchozích ročníků je to takové relativně smíšené. My jsme měli kdysi ráno epizodu na tom, jestli Nobelovy ceny vlastně vůbec mají ještě význam dneska, protože často je to o tom, že jednotlivec, případně dva, tři lidi dostanou cenu za něco, co byla týmová práce desítek, možná až stovek lidí, a mnohdy čerpají od znalostí třeba jiných týmů, kteří ani vlastně do toho nejsou zapojení a kteří pomohli k nějakému klíčovému objevu. Takže dneska je to takový problematický, protože prostě Nobelovka znamená, že jeden člověk objevil vesmír a v skutečnosti ne, což ovšem neznamená, že to nejsou skvělé věci třeba. Jo, takže zkusíme podívat na to, co s tím ty věci přišly, a začneme tím nejlepším, tou nejjednodušší věcí, která existuje. OK, takže kvantová mechanika, která je teda součástí vítězství momentálně Nobelovy ceny za fyziku. Ano. Já bych chtěl možná se pokusit. Ale aspekt, John F. Clauser a Anton Zeilinger, povídej. Vysvětlit, o co v tomhletom případě teda by mělo jít. Mm-hmm. Jako je to zábava, je to super, mm-hmm, super zábavný, ale v podstatě jde o to, že oni dokázali udělat experiment, navrhnout experiment a udělat ten experiment, který v podstatě dokázal věc, kterou si dlouhodobě myslíme. Yep. Jo. A teďka, co je to za věc, kterou si dlouhodobě myslíme? Jde samozřejmě o takzvanou kvantovou teleportaci. Kvantové provázání a kvantová teleportace, ano, je právě na to samý, jako technicky za to. No. Navázaný na to. Takže kvantové provázání, o co jde? Může existovat, můžete vytvořit za určitých podmínek, které já absolutně nechápu jak, můžete vytvořit částice, které jsou mezi sebou kvantově provázané. A znamená to, že jsou mezi sebou provázané tak, že pokud vezmete třeba ten elektron, by to byl, byl by to elektron, a ten má svůj takzvaný spin, což by normálně znamenalo točení, ale v podstatě to znamená rozhodně netočení. Prostě je to, je úplně běžné, že v kvantové fyzice se používají výrazy, které nezbytně nejsou to, co by tak zněly. Já bych to vysvětlil. V podstatě elektron je taková jakoby kulička a spin je to, jak se točí. Akorát to není kulička a netočí se. Tak. Přesně tak. No a teďka vy máte ten spin a ten může být prostě buď nahoru nebo dolů. Mm-hmm. Takže up or down. No a teďka jde o to, že vy, když je máte provázaný tyhle ty částice, tak samozřejmě, jak máte takovou tu krásnou kvantovou neurčitost, což si můžete zase přečít v mé krásné knize, když máte tady tuhletu, že nevíte, co to je, a existuje to v té teoretické superpozici, to znamená, že ten spin v tu chvíli je up, down a cokoliv mezi tím, což je nic mezi tím, protože, ale prostě cokoliv mezi tím, tak to znamená, že... Vy, když najednou změříte ten spin u toho jednoho elektronu, tak v tu chvíli znáte i ten spin u toho druhého elektronu. To znamená, že prostě pokud tam to je up, tak ten druhý musí být down, protože jsou kvantově provázaný. No a to, co bylo zjištěné, je, že nehledě na to, jak daleko tyhle ty elektrony dáte od sebe, tak ve chvíli, kdy skolabuje ta jedna vlnová teda funkce, to znamená, že ta superpozice původní, která říká, že je to up or down nebo to, a prostě vy najednou naměříte up, tak v tu chvíli absolutně v ten samý moment se stane to, že ta druhá částice se stane, zase spadne taky z té superpozice a stane se ten down. No, což teda
musím říct, že tady to na pochopení a na interpretaci je docela brutální voříšek, protože tam vždycky znamená, tam je vždycky nejlepší, co to vlastně, co se tam reálně děje, že jo, právě. No a teďka ještě, no. A to je ta zajímavost, tady samozřejmě ten problém je s tím, že lidi říkají, že tohle to by porušovalo teda to, co říká Einstein, že nic nemůže cestovat rychleji, jak světlo. Žádná informace v podstatě. Žádná informace, to byla ta klíčová věc, já jsem k tomu ještě chtěl že nic a pak dodat informace i je to se něco. Ti to rozbil, ne, krásně si mě doplnil. Takže že nemůže informace cestovat rychleji jak světlo, v tomhle případě by teda došlo k tomu, že ta informace musela být předána z jednoho do druhého, že byla změřena ta superpozice, že bylo vytvořený ta superpozice, skolabovala do něčeho toho a to znamená, že tady se to přeneslo. A že jelikož by to bylo rychlejší jak světlo, tak to nemůže být. Ale Einstein by vyskočil z hrobu a řekl by, haha, ne, počkat, jakou informaci tam předáváme? My ve skutečnosti jsme nevytvořili žádnou další informaci. Yep. Tady jde o to, že ta propojení, který tam bylo, a to, že my jsme změřili nějakou věc, a tady nastal ten přesný opak, my stále nemůžeme využít k předání informace, protože jediný, co jsme udělali, že jsme změřili. My jsme to zjistili. To není o tom, že my jsme dokázali docílit toho, aby to bylo up. Jo, kdyby jsme dokázali docílit toho, aby ten spin byl up, anebo aby ten spin byl down, tak v tu chvíli jsme schopni předat tím informaci. A to by bylo revoluční. To by bylo revoluční, to, že jsme dokázali dokázat, že tohle to není, ale jako že to by byla věc, která by totálně porušovala to, co Einstein v tom na tom případě jako poukazoval, ale tak, co my teďka v tuhle tu chvíli víme, je prej, podle experimentu bylo dokázaný, že rozhodně se tohleto děje a rozhodně se tím nedá předat informace. Jo, protože ta pointa byla, že vlastně doteď byly hypotézy, že by ty částice mohly mít ještě nějaký další vlastnosti, které by mohly poskytovat to vyhodnocení toho spinu a takhle je to vyloženě o tom, že když prostě změříte ten stav, tak to je tak, že to je vlastně celý. A vlastně celá ta pointa je, že ono to zní, jakože se teleportovala ta informace, ale ve skutečnosti jediný co, my máme problém s tím pozorovat tu věc, protože je strašně malá, musíme do ní většinou že něco napálit, takže nám jde o to, že ona neexistuje, že v tom stavu, jsem na hrudu nebo nejsem, já se můžu rozhodnout, je to o tom, že my nevíme, že my prostě nemáme jak to zjistit, že? To je ta pointa. To je pro mě krizový problém. No, protože to by dávalo perfektní smysl tohle. Jo, to a ve chvíli, kdyby někdo bude tvrdit, že ona není ani jedno, ani druhý, dokud to nepozorujeme, tak to je kurva problém. Ne, dokud to, ale že to je právě to tam, je problém. To je i ta věc, kterou právě píšu v mé krásné úžasné knize, jo. Tak tady jde o to, že to pozorování je spíš jako lidský věc, jak my to pojmenujeme. Ono jde vyloženě o skolabování tý, ono jde o jakoukoliv kvantovou interakci. No asi. Jo, takže jako když se potkají dva elektrony, tak tu chvíli v podstatě ta vlnová funkce musí skolabovat. No a pak je otázka, co to je ta vlnová funkce, že? Ta vlna pravděpodobnosti přece značí, že ono je to v určitý pravděpodobnosti jako reálně, anebo je to v pravděpodobnosti, protože ty nevíš, co tam je. A že k tý dojde k tý interakci. Podle tý interpretace skutečně nemá existovat. Což podle mě je strašně kurňa divná věc. No je, jako, ale já neříkám, že to tak není, jenom je to jedna z těch věcí, která mi na kvantové fyzice přijde totálně absolutně crazy. To je v podstatě to, co bylo pokázané tím dvouštěrbinový experiment. Dvouštěrbinový experiment, který ukázal, jelikož tam vzniká prostě ta interferenční obrazec, tak to v podstatě znamená, že tam dochází k interakci, kdy vlastně ta částice proletěla obouma těma škvěrama najednou. Já jenom, můj mozek to odmítá přijmout jako realitu, protože to nezapadá do zbytku fyziky, to se snažím říct. Takže nakonec to byla odpálená. Přesně směrem, jako kdyby došlo podle... To je upřímně jako jedna z těch jako víc fascinujících věcí, jo, která mi rozbíjí mozek. To je přesně ono, chyba, jako když jenom vezmeš, jaký my máme ohromný problém, aby jsme dokázali vytvořit třeba právě tyhle provázané částice, aniž bychom je rozhodili totálně, jo, jak nízký teploty tam musí být, protože tam fakt jako nesmí být skoro žádná interakce, že? Mm-hmm. Ne, skoro žádná, ale nesmí být žádná interakce pořádně, takže ty musíš dělat tak nízký teploty, aby si statisticky zaručil, že dlouhou dobu by tam žádná neměla být, ty nemůžeš zaručit, že tam nikdy žádná nebude, jenom nějakou dobu tam nebude, což já mimochodem, a tady se dostáváme k tomu, tady tohleto kvantové provázání je důležitý pro počítače kvantový.
jo, kdy skutečně vy potřebujete vytvářet tyhle ty páry těchto částic, jo, a čím víc těch částic tam máte, tak tím horší to je, protože tím můžou docházet k větším interakcím mezi nima. Takže ten problém je třeba, proč my momentálně můžeme třeba spekulovat o tom, jak silný budou budoucí kvantový počítače, jak dokážou rozlouknout všechno, tak je problém, že třeba vyžadují, já nevím, 100 těch částic a my momentálně jsme schopní, a teďka plácnu, že mám pocit, že ta informace už bude samozřejmě zastará, jo, jo. My jsme schopní jich tam nadávat 8 až 12, nebo co, jo. Jo, jako v nejlepších případech. To už jsem pamatuju, jo. Takže tady... Ne, to je. Tady jde o to, že je to super komplikovaný, ale to co prostě pro mě je to přesně na té úrovni, kde já jsem slyšel o tom, že udělali ten experiment, snažil jsem se kouknout na ten experiment a jako... Hele, já bych to popsal jako magie. To je jedna z částí jako vesmíru, spousta věcí se dá poznat, když jdeš do... Mají pravidla. Jo. To, co dělá kvantová fyzika, je, že řekne, pravidla? Ne, proč? Ne, že ty pravidla jsou jenom na jiných, absolutně. Jo, nefungují na jiných, ano, fungují jakoby navíc, nebo jsou ano. Mimo, nebo jak to popsat. Není to ten typ pravidel, na který jsme zvyklí z našeho vesmíru. To je přesně ta chvíle, kdy ty musíš zahodit tu, jako snažit se to intuitivně vysvětlit. Jo, to je to samý prostě jako myslet, snažit se nebrat prostor v potaz, jo, když jsi prostě člověk, který vyrostl v prostoru. Ano. Jo, to je prostě tak jako absolutně mimo. Přidávat dimenze, že jo. Jo, jakože ty nad tím musíš přemýšlet úplně jiným způsobem a prostě to je tam, kde já narážím ohromně a prostě potom je to fakt pro mě strašně vtipný, že jo, když vždycky ohledně toho kvantového počítače. No, jednou přijde ten den. Kdy prostě, jednou ne, ale ne, pro mě je to vtipný tím způsobem, kdy potom lidi řeknou, a ne, tak to je jednoduchý, tam je prostě ten qubit, tak ty to jako díky tomu můžeš jako mít tam ten třetí, cool, dobře, to není ale ten problém, jak kde to já narážím. To není ani náhodou ten problém. Můj problém je, jakým způsobem v tom Hinzebergovo tvé poli, nebo jak se to jmenuje, co ta blbá věc, to, že ty šancí a ty to kvantové provázání, jakým způsobem já můžu dostat prostě to, že se mi tam interferujou a zároveň dochází k té destrukční a té posilující interferenci, takže se mi to posílí na tom správném výsledku, jo. A jakým způsobem se tyhle ty věci, jo, přednastaví. A já rozumím, že je to v tom, že v podstatě známe ten správný výsledek. A ten správný výsledek známe jiným způsobem, než se dá brát, protože jako třeba v databázi, když budeš vyhledávat, tak ty znáš správný výsledek, což je ten výsledek té databáze, který chceš najít, že jo? Ty jenom, co se snažíš dopracovat, je právě ten, jako, aby si nemusel procházet, aby si nemusel procházet do databázy takhle, že jo? Takže, jo, rozumím tý logice, nerozumím prostě, jaký způsob operací ti může být provázený a tak dále, ale... V tom pochopení té kvantové části těžce narážím. Je tam prostě mezera v tom procesu konkrétním, který absolutně jako je... Jednou to přijde. Já věřím, že jednoho krásného dne, ale to bude velký moment, jo. Já jako pochopení funkce kvantového počítače beru jako takový to skutečný pochopení, ne ty keci kolem, jako který všichni se snadno popsat, ale skutečný pochopení to beru jako ty velkou. Já si myslím, že nepřijde, o to jde. Že já si myslím, že ten můj problém je v tom, že já možná potom chci ta věc, která vyloženě není možná. Tak potom možná je problém s interpretací toho, co to vlastně dělá. Možná celou dobu, jak se novináři a všichni o tom píšou, snaží to nějak jako vysvětlit. Možná někde dělají chybu, kterou my tam nevidíme, nebo věci zjednodušují až moc, nebo někde možná je tam... Ne, já si spíš myslím, že tam nikdy nepřijde to intuitivní pochopení, který chci, jo, jakože o to jde. Že tady jde o to, že já... Jakože ty od toho očekáváš něco jiného. Jo, že to je můj problém. Že můj problém je v tom, že já to chci pochopit tak, jako chápu ostatní věci, jo. A kterým dokážu vysvětlit ostatní věci. Ale ten problém je prostě, no když vezmeš tady tyhle ty papíry a vezmeš tady tuhle tu rovnici a dáš to do tohleto a vezmeš tyhle ty výsledky z toho, co máme, tak ono to vychází a funguje. Cool, dobře, ale jak? No, když vezmeš tady tyhle ty... Jo, A nebo to, že problém je v tom, že u spousty super složitých věcí jako máš nějakou konsekvenci věcí, kdy jako nemusíš rozumět každý z nich detailně, ale je to pochopitelný. Vidíš tam tu konsekvenci. To je to, co se u toho kvantového počítače často neděje, protože tam je ta mezera, tam je ta černá díra informační. A nebo jsem prostě jenom blbej. Jo, tak to je furt v pohodě, jako na stole. Prostě. Krásný důkaz toho, že zvědátoři jsou blbí, jak kvantová fyzika, si myslím, nebo kvantový počítač. Ale jako ono, celá upřímně, to není tak, že bych jako seděl každý den, jako jeden den tím zaměřený. Jo, myslím, že kdybychom se do toho opřeli, tak to možná i dáme, ale no, zatím jsme to neudělali, takže hamba nám, hele. No, já jsem si stejně myslel, že ty ostatní, takhle,
co si budeme povídat, jo, ostatní Nobelovy ceny jsou cool, ale tady to bylo jako nejvíc mesmerizing, nebo jak to popsat, ta prostě ta kvantovka je vždycky strašně zajímavá, třeba oproti tomu, jako ta Nobelova cena za chemii, tak ta byla vyloženě založená v podstatě, oni tomu říkají click molecules, nebo jak to bylo, v podstatě o určitých typech návaznosti molekul podle jejich tvaru a jejich zkoumání, takže myslím, že zrovna byla to ta Bertozzi, která zkoumala způsob, jak jim udržet určitý typy molekul na buňce, aniž by narušila fungování ty buňky, jak už řečeno, jo, v podstatě o to, že strukturální biologie, nevím, jestli to je termín vyloženě, ale to je to, co oni byli schopni prostě udělat. Prostě, kdyby si tam chtěl přidat nějaký mikrotransakční čepice a kabáty na ty buňky a tak, takže jak to tam přihodit, aniž by si narušil. Aniž by to všimli, v podstatě jednoduše řečeno. Takže tam jde o to, že to lze uchopit, jo, tam lze uchopit, co vlastně dělají, víme, že molekuly mají určitý tvary podle, to určuje jejich vlastnosti a oni s tím jsou schopni pracovat, testovat to, takže jako super, ani jsem do toho vlastně pak moc detailně nešel. Svante Pebo. Snad se to čte. Ten byl zajímavý, ten má ve fyziologii a medicíně. Ten je možná ještě uchopitelnější, ten zkoumal vlastně podíl genomu neandertálců na reálném člověku a vlastně byl schopný odhalit, že byli s námi mnohem díl a že mají mnohem větší podíl na genomu, než jsme očekávali. Snad 4% genomu jsou u Asiatu a Eurasiatu, nebo jak to mám popsat, a Evropanů vlastně tvoří neandertalský geny a že způsobují určitý vlastnosti, které mají lidi třeba ohledně, já nevím, lepší reakce na vysokohorský vzduch s nízkým tlakem a tak dál. Takže ho byl líp schopný zmapovat neandertalský genom. Tak, to je... Mimochodem, mě v tuhle chvíli jsem se asi dostal do takového toho bodu, že když mi řekneš, hele, neandertalská DNA má mnohem větší vliv, než jsme očekávali, tak to už je ta věc, kterou bych očekával. Jo. Že už, že to je každý rok bych řekl, že se posouváme v tom, že to má větší, ten, takže už jako... To, že máme kus neandertalský DNA, to je takový... Jasně, že jako jo. A od té doby to je vždycky jako, to je větší, než jsme očekávali. Aha, jo, takže o 10%, dobrý, tak jsem si přidal 10%. Ne, je to ještě větší, než jsme očekávali, jo, tak dalších 10%. Ale už jenom v něčem, jenom v něčem, OK. Jo, v podstatě, no, a tak o tom to dneska ve finále je, že jo, dneska je to o té optimalizaci těch věcí, které už do jisté míry víme. No, hele, přiznám se, Annie Ernaux, jo, literatura, já nemám nejmenší tušení. Já jsem si přečetl ten popisek a bylo to vlastně o tom, že což tak jako často bývá, že vlastně jako odvážný způsob vyobrazení nějakého problému. Já jsem nečetl jedinou věc od člověka s Nobelovkou. Považuji, že jsem četl aspoň Seiferta. Nejsem si tím jistý, tykon zpětně. Jsem si hodně jistý, že ne. Takže právě je to jedna z těch věcí, kdy mě vlastně, možná je to tím, že jako nikdy mě asi nelákala četba na základě toho, že někdo dostal ocenění, jako spíš je to žánr, který mě zajímá, OK, cool. Takže jako, nevím, zkusím. Myšel jsem koupil jednu knížku od... Možná to je jako Parazit, hele, víš co. Je to, že prostě to vyhrál to Nobelovku, jak se koukneš a jo, asi je docela dobrý. OK, možná pravdu je, že... No jasně, ten, že jo, Oscara. No, Oscara, vlastně. Ale myslel jsem to tady v tomhle případě, když jsem říkal Nobelovku, chtěl jsem říct Nobelovku, jenom jsem se to vyzdělo jako, že Parazit dostal Nobelovku. Třeba to přijde, Nobelova cena za ekonomii taky se přidal někdy 69. nebo 8. Takže třeba bude Nobelova cena za film. Nebo za Nobelovu hru, jo. O, to asi ne, jo. No a pak jsme měli Nobelovu cenu míry, to dostali aktivisti v podstatě, dvě organizace a jeden jednotlivec. Jednotlivec byl z Běloruska, Aleš Bialicky a Memorial a Center for Civil Liberties, to je Ukrajina a Rusko podle mě. Jako dlouhodobá snaha o nějaké jako zachování lidských práv a dodržování, s tím, že ta Ruska dokonce se snaží nějak jako vyhledávat a potlačovat dopady nebo zneužívání zločinů, socialismu a stalinismu v podstatě v historii, takže to byla ta, která z nich. Vím, tyjo, nebylo to to, nebyly teďka označený, že jsou snad teroristická organizace. Nedivil bych se. Protože de facto dekonstruují historii, na který je postavený současný narrativ. Ne, oni nebyli označeni, oni přišli o licenci právě na to být ta organizace. Jasně. Tak to bylo. Jsou ty podělené neziskovky, které ti akorát zbytečně šťourají do nějaký reálné historie a snaží se vykonstruovat to, co ty si sám zkonstruoval, aby se vypadal silnější a mocnější a jednoduše manipuloval lidi, že jo? Takže to je hrozný, co se dneska děje. Hrozný. No Aleš Bělácký ten zase poukazuje na problémy v Bělorusku, zase no, prostě je hrozný problém. No a pak tady máme ekonomii, což teda byla trojka, která, já jsem se koukal na to, byl to ten Bernanke, myslím, to je člověk, který velel Fedu v době, když byla krize v roce 2007-2008 a on v podstatě v první řadě, jeho výzkum, takhle, ten, zase to dostali, je výzkum role bank v ekonomice, řekněme, a jako, jakou pozici hrajou ve všech možných krizích. On třeba se zaměřoval už dřív a to podle mě přispělo k tomu poznání, že za velký krize v roce 29, prostě jakou roli vlastně hrály banky a skutečnost, jak na ně lidi reagovali a jak si vybírali ty prachy, že vlastně taze byla taková, že nemusel by to být takový průšvih, mohlo to být jenom recese, kdyby lidi nespanikařili a začali vybírat a nevytvořila se taková sněhová koule, takže to je to, co on popsal. A zároveň nějakým způsobem jako zařídil určitý regulace na
mitigaci, jak to je, na jako... Umírnění. Přesně, umírnění dopadů té krize 2728 v podstatě, takže jako když byl ve Fedu. Takže v podstatě za tady tu jako dlouhodobou činnost dostal minimálně ten Bernanke, doufám, že to nepletu. A ty dva, ostatní dva jsem tolik neskoumal, ale v podstatě to je pointa. For research on banks and on financial crisis, to je stejný. Jasně, jasně. Všichni tři jsou stejní a akorát si pamatuju víc toho Bernankeho, protože byl takový to. Což jako jo, jako normálně ekonomii moc tolik neholduju, ale to mi přijde jako docela uchopitelný. Jo, oproti kvantový sice perfektně uchopitelný přínos. Já jsem se kouknul víc na tu finanční krizi ještě z některých věcí, právě ta 2008. Mm-hmm. Protože to, co jsem slyšel, tak třeba právě jak došlo k tomu vykoupení těch bank, aha, tak ty banky následně... To Lehman Brothers, nebo jak jsem jmenoval. No, nejenom. Samozřejmě, to, jako, že to bylo širší, ale že ve skutečnosti došlo v podstatě k vyplacení těch peněz následně zpátky s úrokama, jo. Jakože, a to tady říkám, to jsem jako slyšel, že se vlastně do toho musím detailně kouknout, jo. Jak vlastně tyhle ty bailouty fungují, protože teďka právě přišel relativně, nebo jako to, jak byla hlavně i covidový různý tyhle ty prachy, anebo kdy docházelo teďka taky k nějaký destabilizaci, kdy třeba právě došlo k nějakým jako půjčkám rychlejím, jo, tak se zjistil, že ty právě prachy, co oni dostali najednou ty banky, a právě to bylo prezentovaný, jako že to dostali ty banky, tak pak, když se člověk na to koukl, tak to byly peníze, které dostali jako na 3 měsíce s tím, že je musí rychle splatit jenom proto, aby byli schopní vyplatit. Jo, že to bylo čistě kvůli tomu, že ty nechceš, aby banky držely velký množství prachu, protože chceš, aby se prachy točily, a najednou, když dojde k nějaký takovýhle velkýmu problému, tak ty jim v podstatě dáš ty prachy, aby oni je mohli zaplatit, jo, a následně potom je vezou zpátky a jo, dojde k tomu stabilizaci. Ale mohlo by to být interpretovaný tak, že banky v krizi dostaly hodně peněz a tím nedělávají. Ale což mimochodem, já nevím teďka, jak je to s tím 2008, jo, tohleto jsem slyšel, neskoumal jsem to, jenom jsem o tomhle to slyšel, jak mě to docela zajímá, teďka se právě na tohle kouknu, takže možná s tou nebolovkou se na to kouknu i nás, jo. Uděláme třeba někdy téma. No, nicméně, hele, za mě vyhrává asi ta fyzika. Možná právě tím, že to taková výzva a jako ty ostatní jsou uchopitelnější a jako zpracovatelnější, ale prostě ta kvantová fyzika je pořád něco, co je masakr, prostě absolutní masakr ohledně fyziky. Bohužel samozřejmě také nejsnadněji misinterpretovatelná. Mm-hmm. A to nejenom pro lidi, kteří se o ní chtějí jako zajímat, ale i pro ty, kteří pak následně na základě toho, že použijou kvantový na prakticky cokoliv. Takže. Přesně tak. Takže o to více, bylo by zajímavý, a oni to často totiž dělají, často různý dezinfo / pseudovědecký hovadiny nebo konspirační teorie hrozně rychle absorbujou reální poznatky do toho svého, do té své představy světa, jenom ji totálně dezinterpretujou, tak schválně si tady to vezmou a řeknou, aha, takže kvantová teleportace teď se potvrdila v experimentu, že je skutečná, to znamená, že to není jenom tak na tom našem světě fyzickém, jak my ho chápeme, vidíte, fyzika se posouvá stále dál, neposlouchejte to, co vám říkají ty věci. To je samozřejmě tady i název toho. Ruštěrbiňák, jo. Ne, ale... Kvantová fyzika není magie, Já nesouhlasím s tím, co má Martin ve své knize. Change my mind, je to magie. Je to magie, ok, dobře, když to říkáš, tak samozřejmě. Jsem autorita. Bereme to v potaz. Každopádně proto to řešíme, hádám. Jo, přesně proto. Kvantová fyzika je magie, to je důvod, proč řešíme Nobelové ceny. Za chvíli se mi vypne monitor, to bude strašný. No, každopádně lidé, kteří samozřejmě rozumí kvantové fyzice úplně nejlépe a používají i teleportaci kvantovou k tomu, aby se přemysťovali úplně normálně, jsou ilumináti a my jim děkujeme za jejich podporu. Těmi jsou fakta vidící Šíny, Kreten, osmělý vlk, kapitán Černovou, Tomáš byl prostě RS, Michal Lutis a Nenechrasina 8-2-3-6-0-0-1, Varanžis, Kristupes, Pavel Šimina, František Hladký, pan Gervant, Mané, Siloton, Jiřík Prochy, ten tady není Gorte, Hrač, Michal Pěkar, Vylek, Čičková, Lukáš, Arčič, John, 6-0-5, Max, Vodoj, Démoň, 3 Tega, Galgan, Můj, Elmer, Kral, Blue, Zart, Orlod, Semil, to Petr Hala, Martin Kořenář, jako Balerin, Hans Christian, Andresen, Michal Wolf, jako Chvojka, Pizbe, Bajofon, Klinika, Rosnost, Ežička, Přemyslovna a podcastový tým. Takže vám děkujeme všem ostatním stranům a že jste nám vydovali pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Rychle toho zmačky, tam na monitor, rychle tam zálep. Když to, jinak se to přehodí ze sporu, tam je takový skrytej čudlík. Ne! Fuck.